Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího pokračování ze hry Planet Zoo. Tentokrát si rozjedeme takovou boční sérii, která by se měla vlastně soustředit na stavbu a celkově nějaký ty typy, rady a v podstatě jak stavět, ale nějaký to vylepšení, abychom si ukázali nějaký inspirace, protože v této hře není ty inspirace nikdy dost a každý vlastně čerpá od každého, tak je to normálně, tak je to běžný, proto vlastně, když jsem už teď prozkoumával za to období, co teď hraju tu zoologickou zahradu, tak vlastně jsou některé věci úplně monumentální a spousta věcí se tady dá dělat, na které by mě ani ve snu napadlo. Já bych začal takovýhle díl, když si teda budeme ukazovat takovýhle věci, které budeme teda stavět, víceméně asi nebude to moc výběhu, ale budou to spíš takovýhle technické budovy a většinou zázemí a takové ty věci, co se dá vlastně stavět. Já v podstatě budu předávat tady ty tipy, co jsem za tu dobu, co to hraju, nějak tak pozbíral, zatím určitě ještě jich spoustu pozbírám, ale něco malinkou jsem pochytil za tu chvilku, takže vlastně dneska bych začal stavbou takovou univerzální, protože ideální třeba v této hře, pokud nejste nějak zruční a zdatní, tak je stavět vlastně v podstatě využívat ty scenérie, která je kolem, to jsou stromy, kameny, skály a zasazovat ty baráky do toho. To už se mi osvědčilo mě osobně v Planet Coaster, protože tam nejsou vidět pak ty detaily v tom celku tolik, jo, potom když stavíte nějaký pěkný moderní barák, kde všechno musí být symetrický, kde všechno prostě prosklený a tak každá neance nebo každá šikmina, každá nerovnost je potom hrozně vidět a špatně se to maskuje. Když to tady u těchto věcí, když to zasadíte do skály, do lesů, do stromů, do země, jo, tak se vlastně tady ty věci tím pádem vytratí a je to dost lehčí, takže to je už první takový tip, je vybrat si prostě to zasazení, tam je vlastně se odehrá, buďte kreativní, méně jako já, tudíž je ideální volba třeba skála, kterou teď v tuhle chvíli provádím. No nebo pak už je to víceméně na vaší kreativitě. Dneska se budeme věnovat teda takovým zázemí, já jsem to nazval teda, dal jsem to i na Steam Workshop, všechny věci, které teda tady v této minisérii budu vytvářet, tak budou dostupné i na Steam Workshopu, kdybyste si teda to chtěli stáhnout, ale víceméně to berte spíš jako inspirativní, protože to nejsou víceméně zatím žádné zázraky, ale postupně, pokud o sérii samozřejmě bude zájem, tak bychom se propracovávali k nějakým lepším a sofistikovanějším kouskům. Takže mezi tím, co já jsem tady dokecal skoro ten úvod, tak už máme v podstatě základ, jak jste si mohli všimnout zatím, tak základ tvoří teda klasický chodník a dal jsem tam dvě toalety, proto to nazývám velké přírodní WC. Zasazení je ideální do pouště, do skály, která bude teda samozřejmě svahovitá, bude to šikmina klasická, nebude to jen taková bouda ošklivá. Ale jak říkám, základ je to, že máte nějakou skálu, nebo si ji takhle vytvoříte a dovnitř to zasadíte. Tady to se dá použít v podstatě na, může to být infostánek, infocentrum, v podstatě by se ho vždy by to mohla být restaurace menší nebo nějaký menší bar, kde dáte nápoje, dáte tam dva stoly a mohli by tam i zákazníci být. Takže vchod je v podstatě otevřený, tvoří ho jenom klasická kovová traverza, ocelová nebo jak se tady jmenuje, a základ a největší gro celý té stavby je vlastně udělat právě kolem dokola celou tu skálu, ale aby to vypadalo prostě přirozeně, tak ta skála samozřejmě musí být nějakým způsobem šikmená, to znamená bod A na levé straně vysoký bod a na pravé straně snížený symetricky, aby to krásně vypadalo, že to prostě je přírodní a že to tam bylo původně. Pak je otázka, kam to, jak říkám, zasadíte, když to prdnete někam na nějaký větší skály, tak se to úplně ztratí, dá se to v podstatě použít jenom je takhle jako menší skalka, v který je ten záchod udělaný. Takže můžete to použít, jak říkám, univerzálně na jakýkoliv dva stánky, můžete to nazvat infocentrum, já si teda udělám a na Steam Workshop hodím univerzální přírodní PC, který se teda bude skládat tady z toho kamenního bloku, který teda, jak říkám, dal největší práci a zabere největší peníz. Jeho cena je tuším, kolik jsme tam říkali, 1000, 10 000, těch dvojí WC asi 10 000. Což je docela jako drahý na dvojí WC, ale tak já předpokládám, že tady ty věci používá člověk v sandboxu nebo v nějaký už pokročilejší fázi hry, kdy už tolik na peníze nehledí, ale hledí, aby to vypadalo. Tyhle záchody se budu teda snažit dělat tak, aby byly použitelný co všude, samozřejmě ze sněžným biomu už se asi těžko ty kameny budou přebarovat, ale víceméně se tohle dá použít univerzálně v jakýkoliv zoo. Jediná nevýhoda, abych řekl, tady těch hajzlíků je, že jsou poměrně velký, ale tak zase jsou tam dvoje a vypadají hezky. Tady to všechno kolem je sice hezký, ale my, abychom to udělali ještě lepší a tak jak to má být, tak se vrhneme dovnitř do interiéru, ten bude samozřejmě nejnáročnější a tam chci, aby to vypadalo prostě hezky. To znamená, v rychlosti. Strop hotovej, takhle bych si představoval tu skálu, přesně jak to jsem říkal na začátku, aby to bylo vlastně šikmý, aby to nebylo rovný. Využívám hodně ten copy systém, že to kopíruju ty malinký kameny, protože ty se dělají nejhůř a krásně to jenom takhle přeřadím a vypadá to, že tam ty kamínky jsou takhle sesypaný jako čertová stěna na Šumavě. Samozřejmě ve vnitřku to ještě musíme odebrat od těch kamenů, aby to tam ty, co tam prolejzají, tak aby tam právě neprolejzali. Přesně tak, a tady to ještě takhle zasadit, aby to vypadalo prostě pěkně. Dobrý.
To bychom měli. A teď k tomu vnitřku, teda, jak jsem avizoval. Vnitře chci udělat takovou tou matnou metalízovou, ne metalízovou, ale takovou tu stříbrnou, aby to bylo takový nádech takového toho moderna, přestože to bude ve skále, tak aby vnitřek korespondoval, nebo nekorespondoval, ale byl právě, že kontrastní s tím, s tou skálou, tak aby vnitřek interiér byl naprosto moderní a efektivní. Zatím teda ještě netuším podlahu, s podlahou mám tady v té hře zatím koukám největší problém, protože zatím se mi teda nedaří najít adekvátní a vhodný typy, ale už jsem viděl nějaký věci, jak se to dá vylepšit, což si taky samozřejmě ukážeme tady v té části, až pokud stavit něco sofistikovanějšího. Dneska teda jsem chtěl na úvod ukázat něco lehčího, když nevíte rady, tak kam prnou, prostě jak ty stavby umístit a hlavně jak jí zamaskovat. To samý totožní by se dalo případně použít i do skály jako takový. Ze země v podstatě to jenom vykutat, že byste udělali ze země takovouhle oblouk, viz vlastně moje první série v Planet Zoo na YouTube, kde jsme vlastně stavili africkou zoologickou zahradu a tam jsem vlastně dělal takový začátku mravenisko, který tomu bylo hodně podobné tady tomuhle z tomu. Tak, ale teď už jsme se dostali k tomu, kdo, že jsme tam vlastně nechali to okýnko, jak jste si mohli všimnout, což je pecka. Další důležitý fakt ustavění je, že je dobrý a nebát se používat fakt stejný. Já jsem se to taky začátku bál používat třeba dva stejný kameny vedle sebe, ale důležité je ty věci zasazovat prostě hodně do země. Oni ty špičky většinou, nevím čím to je, to vám neřeknu úplně, proč se tak děje, ale většinou, ať jsou to rostliny, kameny, kdykoliv to zasadíte níž do země, než to má ten původ, to srovnání terénu, tak ta rostlina je v podstatě tam jakoby reálnější. Pak je ještě dobrý fígl, to samý tu rostlinu či ten kamen, který položíte X-kem tlačítkem normálně rotací posouvat třeba třikrát v té samé ose, v té samé pozici. U kytek obzvlášť se to vyplatí, tak jestli to někdy ukážeme, tak se vyplatí rotovat tu kytku na jednu pozici, třeba třikrát ji postavit na jedno místo, ta kytka pak vypadá jako bohatší a přirozenější. Já jsem teď udělal mezi tím záhonky, použil jsem teda klasický obrubník, samozřejmě kytky si tam můžete dát podle svýho, to je opravdu jenom inspirativní, jak říkám, kdyby se s tím nechtěl patlat, je to na Steam Workshopu, pokusím se vám tam prdnout odkaz, ale záhon v podstatě je jednoduchý, obrubník jsem použil z pandy, z výběhu, co jsme stavili, tyto klasický obrubník, myslím, že je úplně na spodku, v meníčku, a jak říkám, květiny, jak chcete, palmy jsem použil, ty jsem natočil, aby jedna koukala jedna vlevo, jedna vpravo a trošku jsem ji zasadil víc do země, protože byly vysoko, takže jsou asi metr pod zemí. Tak, máme tam nějaký cedulky, které jsem tam hodil a zatím ještě nějaký listí na ty dveře, aby to vypadalo trošku zamaskovanějc. A co mě napadlo a co by samozřejmě dávalo těm záchodům hlubší smysl, až se někde dáte v zoologický zahradě, tak bude vlastně cedule a návěsník na dálku, který už bude odkazovat na ony toalety. Jo, tohle si myslím, že je krásný, tam ještě bych si tam představoval nějaký, ano přesně, nějaký ten keř, který se tam propližuje těma mřížem a tím žebříkem. To je ono, tohle je přesně takhle si představu přírodní naturální záchod, který v podstatě stojí 10 000 a splní svůj účel. Hlavně tam místo, ty lidi se tam nebudou mačkat, jsou tam ty hajzlíky dvoje, takže když to dáte nějaký frekventovanější místo nebo nějakýho, k nějakému uzlu, nebo říkám nahoru k nějaký skále, kde v podstatě bude končit cesta, i se to dá použít jako hezké zakončení cesty v podstatě ve skále. Tak, nějaký to ještě kolem, ať to tam nevypadá tak divně, protože to vypadá celá divně, když bych ještě hodil něco takhle kolem. No a já si myslím, že budeme venku finišovat, teď se teda musíme vrhnout tomu interiéru, už avizuju po třetí, ale tentokrát už fakt na něj jdeme. Jak říkám metal, takže co se mě týče, tak nejvíc pyšný jsem na ten interiér, protože ten už má přece nějakou váhu. No když ty záchody upravíte a uděláte je podle svýho, nenecháte jenom tu budku, tak uvidíte za nějakou necelou minutku, že to bude vypadat úplně jinak, než když jsou v tom originále. Už teď to má své kouzlo, dáme tam nějakou cedulku, budu se snažit samozřejmě v rámci českého jazyka psát nějaký cedule v češtině, aby to mělo nějaký ten češtinářský a pro nás, co jsme z Čech, z Moravy, Slezska a Slovenska a blízkého okolí, aby to pro nás bylo trošku takový jakoby příjemnější a bližší, takže pokud možno jakýkoliv nápisy budu psát v češtině, což by tomu zase mělo dát trošku nějaký ten feel. Udělám jenom obrovní stěny, nebudu to nějak dramatizovat, jak říkám, je to první série, já to zkusím, já ty videa pak ještě budu dodatečně upravovat, nebo ještě potom, záleží se na vašem zájmu, no pokud tam bude 40 dínutí, no tak jako nemá smysl vám to ukazovat, ale pokud budete chtít nějak vidět ještě, jak se, co se tady bude dít, tak ty videa samozřejmě pak budu ukazovat i ty postavené věci třeba v praxi, budu k tomu dělat nějaký filmečky na závěr. Dneska to jen tak hodím takhle random, protože jsem to stavil tuhle, zabralo mi to co a herní čas 2 hodiny reálný, věřte tomu nebo ne, už to, vy co sledujete sérii, tak víte, že přece jenom nejsem prostě zdatný a neumím to tak naskýlený. Mně to nevadí, mě ta hra baví, já nemám nějaký důvod v tom být úplně extra stavitel, ale
Představ, jde mi to trošku pomalu. Jednak je to tím, že se snažím ty detaily trošku víc cepovat, aby to tam vypadalo, a jednak mi to prostě nejde. Za druhý taky to zdlouhavý hledání, nemám ještě na IT zkrátky, nemám různý ty filtry v oblíbených a tak. Ale jak říkám, kolem dám jenom stěnu, dekor nechám na vás, aby jsme vlastně právě ty kameny, které tu jsou, aby už tu nečouhali, aby jsme vnitř měli opravdu nový a jako krásnou místnost, což tomu záchodu dá ten pravý boom. No a zbytek vlastně nechám potom na vás, vy, kteří si to eventuálně stáhnete nebo použijete, tak prostě budete předělávat, překopávat, to znamená, že ten dekor ještě zastíním tu stěnu nějakou hezkou sochou, dám tam nějaký lavičky, koše a nechám už zbytek na vás, ať si případně potom doladíte nebo případně ten interiér nějak dojedete sami. To bude všechno, takže mi dejte vědět každopádně do komentářů, pokud bude zájem o tady tu sérii a pokud budete chtít, abych nějak samozřejmě natáčel ty věci, protože ještě mám v plánu, příště bych si třeba ukázal nějakou expozici, třeba moderní zase například, kterou bychom teda stavili na holé pládině a byl by to třeba, předpokládám, že asi by na to ideálně navazovala třeba čistička vody z elektrárnu. To jsou taky takové dvě základní věci, které tady v Zoušce se prostě musí stavit. Teď vám děkuji za váš drahocenný čas. Já budu rád, když mi dáte like na toto video, případně dislike, pokud se vám nelíbilo, a budu se těšit u dalšího pokračování, ať už z Planet Zoo série, ať už tady z Planet Zoo nějakého toho vyrábění, a nebo z kterýhokoliv videa. Mějte se fajn, když tak přijďte na Twitch a já se budu těšit příště. Čau, čau.